Sex, miluju holku v první řadě, vezmeš si mě, ne, do prdele. Naučila jsem se s fírými z YouTube a dávám je 10x dokola. Postříhám se dohol a budu nadávat na nácky, to pořád dokola. A vy jste úžasní, jak jste tvrdí, můžete být na sebe hrdí. Všichni můžete jít na slovíčko. Pojďte si to zkusit. A možná se taky budete lidem hnusit. Jo, super, a teď si začněte smát, když tady budu slamovat, protože to je přece ono. Všichni chceme jenom srandu a nějakou avantgardu. Smích a lidi v růžových oblečcích, ha, lollipop. Všichni jste hrozně chystří a chcete být taky mistři. Ale kdo z vás rýmuje pes a ves? Židle, postel, kostel, pořád dokola. Vezmeš si mě, ty vole! Chtěla jsem vám akorát říct, že všichni víme, že jsme v krizi. Všichni víme, že jsme v televizi. A recept na tuhle krizi jsou drobný krádeže a slamový soutěže. 30 tisíc za nic. Ten kluk, co tady slamoval, je panic a teď to vyhraje. No je to super. Hovno. Hovno. Recept na tuhle krizi jsou černý brigády, ukaž kozy a vstup do armády. I Dan Landa se na tom vozí, na téhle popularitě, víš? Jste úžasní. Chtěla bych, abyste byli víc solidární a lidský. Zatím se lžete jenom do not, tak notoricky. Jsem si to tričko před chvílí oblíkla. Revoluce bude všude. Martina Malinová.